palce. Tak nám funguje tady mikrofon, tak já bych měl to víc povídat. Tak Terko, vypadá to, že jsi lehla, tak nám k tomu něco řekni. Jo, já jsem postupně zrychlovala, s tím se neslo i to, že v zatáčkách bylo fakt hodně prachu a párkrát mi to usmeklo. Čili musela jsem se hlídat v zatáčkách a snažit se tam jít s pokorou, protože ten prach je nevyzpytatelný a někdy to kolo krásně postaví tím, jak usmekne, tak se postaví krásně do stopy a někdy hold to neustojí, no, když je to moc rychlý, takže se člověk si hledá vlastně v tom závodě tu nejlepší stopu, protože zase ty pocity v tom závodě jsou jiný než v tréninku. Zatím stále čekáme na druhou chvíli, takže další otázka, čekala se, že to bude takhle jasné vítězství? Rozhodně ne, protože jak asi mnozí ví, tady, jak jsem přijela právě v pondělí, jsem se vrátila ze série dvou světových pohárů Zámoří. První byl v Monsanen v Kanadě, kde se loni konalo mistrovství světa. A druhý světový pohár pak byl ve Windhamu, kde loni byl před mistrovstvím světa taky světový pohár. A takže jsem přijela nezrovna šťastná z mých výsledků a unavená z toho cestování. Takže ještě včera jsem tady na té trati spíš spala, ale jsem ráda, že dneska už jsem se byla schopná probrat a že jsem byla schopná jet, ač po startu jsem nebyla hned první, tak jsem v prvním kole hned si to dokázala dojet. Tak to je nová mistryně republiky, Tereza Hudíková, velká gratulace. Nikdy nejsem spokojený, když nevyhraješ, ale dneska určitě spokojená jsem, protože půlka té sezony byla taková utrápená a už vypadá, že se to vrací zpátky zase. Tak jsem ráda. Vypadalo to jako docela jednoduše, to tvoje stříbro dneska. Jo, to možná jen vypadalo, ale bolelo to. Co jsi měla na tom startu za problém? No, neodcvakla jsem pedál, takže jsem vyjížděla skoro mezi zase posledníma, jak jsem si holky musela odjíždět a měla jsem za úkol, abych jela co nejdýl s Terkou nebo s holkou, která bude výst a bohužel to nešlo, ta Tereza odskočila a fakt na to nemám, abych si ji dojížděla ještě, chtěla jsem zkusit se ji udržet co nejdýl, ale bohužel už na startu vyjela kvůli tým chybě.